Já jsem to ne, já jsem to neviděla. Já nemůžu, já. Dej mi to pivo, ale co? Ale jenom jednu ruku může použít, jo? No. Přemýšlejte, jak byste to kdo udělal, no? V druhou si jde za záda. Já můj budu držet, tak za záda. Tak. Tuhle tu. Tuhle tu. Já si strčím tady do trenírek. Pojď si do trenírek? Takhle, jo. Tak ty si k tomu? Tak, přátelé, ještě bych zatleskal jedno. Tak ještě jedno. A to být nebudu. Až přijedou ženský, vole. Jdeš na internetu, ale bacha. No to budeš, vole. Ty vole, my jsme co? Ty vole, Jarko, nesel. Já tě neseru, a ty toho. Kuka, a ty vaše zrna na to tady nejsou. Uděláš, že tady upivu. Ber to jako trénu. Ty neberou. Ukáž. Tak Jirko, kaprfíl. Jirko, ty mi připadá, jako kdyby si byl prvnička, vole. To je další debil. Jirko, dělej. Všichni na to čekají, hele. Nečej, blbec. Dělej. Jinak ty dostaneš pivo, až to neuděláš, vole. Do toho. Jirka. Je to malý. Jirka. Jiný nejsou. Ne, to viděl. Já to brouska. Hej, Jirko. Ivano, řekni mu, dělá. Jirko. Dělá, Ivano, jo. Dělá, Jirko, vole, ty se necháš přemlouvat. Dělá. Ty opravdu děláš za kolku. Ale poslední potlesk, vole, už mi nese. Poslední. Mančo, to jsou blbce, viď? Mám ne, netleskej, bo. Tak ne, no. Nedělej za gorku, kurva, dělej. Jsi opálená. A co, když se tohle povede? No, tak se nic neděje. Tak jsem prdelý. Tak to bude fukovat. Vždycky se tě to povede. Jo, taky se mi to nepovedlo. Ježíš, no tak to uděláš po druhý. No, máš pevnou ruku z kurtu. Jo. Poslouchejte, když se tě to nepovede, tak zavoláš on tu Volku, on to dorazí. To tady dáme, ve, zastřelo za tu borovici. Co tam bude? Dělej, Jirko! Dělej. Dělej, my jsem hrál, už je spadla píl. Dělej, tak až bude hudba rád, tak já to udělám. Až bude hudba rád. Já jsem viděl, že kluci je svině, ale že taková dna. Až budou troubit i Žužeky, nebo já nevím. To si se necháš pivovat. To si řekni, kauče. A nebo kobylu. Bude z toho si... Ne. Ale žádný podmínky si nedávej, takhle máš, tam prdlá dělej. A když mi to nebude vidět zase. A to budete vidět, ne, tady budete koukat kam, do plachty nebo to? Já to v sobotu neviděl. Já jsem to v sobotu neviděl. Ty jsi to neviděl, kde jsi byl? Ty jsi byl přes celou tam. Víš, kam se s ním můžeš dostat s ním letně byl čáš? Jirko, dělej, všichni koukej. Ty máš můj půl litr, dělej, já potřebuji. Já jsem zase dostal lidsky na metr. A už bych se šel taky na tým dělat. Tak bylo na to šíle. Pešek byl taky dobrý.